Úplně nejprve, než vůbec začnu, tak bych se chtěl říct, v jakém období se naše firma nacházela, v jakém období jsme se nacházeli my. Byl to rok 2011, respektive jeho začátek. My jsme stáli docela před velkým rozhodnutím, protože jsme měli možnost se rozšířit, a to 80 milionů korun, a současně rozšířit organizační strukturu ze 70 lidí na 120. My jsme měli velkou chuť, ale měli jsme současně taky velké obavy. Mezi naše nejčastější problémy, s kterými jsme se setkávali, byla neschopnost lidí dotahovat věci do konce. Druhá věc, kterou jsme se potýkali, a měli jsme tam řadu otázek, tak byla ohledně organizační struktury. My jsme neměli žádnou řádně popsanou organizační strukturu, neměli jsme ji funkční, neměli jsme ji plně zavedenou. Třetí taková hlavní otázka byla motivace lidí, jak správně motivovat lidi, tak, aby dosahovali vyšších výkonů. Dnes, když se na to podívám, tak je tam zásadní změna v tom, že pokud já zadám příkaz, tak se můžu spolehnout na to, že tomu člověkovi, který jsem ten příkaz zadal, tak od něho dostanu výsledek naprosto hotový, naprosto v perfektním stavu, takže na něj už nemusím šáhnout. To je super pocit. Druhá věc, organizační struktura. Dnes máme plně funkční, zavedenou, řádně zavedenou organizační strukturu. A co je důležité, ty lidé ji aktivně používají. Tomu jsem moc rád. Další část, co se týče motivace, tak před spoluprácí s panem Gajdošem, tak jsme měli, nebo já jsem měl, nastudováno řady, nebo z literatury, řady motivačních faktorů. Často se to ale točilo kolem peněz nebo kolem nějakých takových osobních a zjištných důvodů. Dnes vím a používám různé jiné motivace. A když se podívám na lidi, tak vidím, že ti lidi jsou šťastnější a dosahují výrazně vyšších výkonů. A za to jsem moc rád. Zase, když se vrátím úplně na začátek naší spolupráce, tak jsme spolupracovali s nějakou vzdělávací firmou. Tam jsme dostávali řadu zajímavých informací, řadu zajímavých podnětů, ale my jsme nedokázali rychle a efektivně aplikovat v praxi. A to, co nás vlastně přesvědčilo spolupracovat s panem Gajdošem, byla jeho schopnost vidět reálně věci v praxi. Takže nám pomohl ty teoretické informace přetavit do praktické zkušenosti, naučil nás to dělat, naučil nás, jak dosáhnout těch výsledků, které dnes máme. A to jsou velmi vysoké statistiky. Úplně ta nejzásadnější změna, která je na první pohled vidět, tak jsou statistiky. A ty jsou trvale rostoucí. A to nemám na mysli jen statistiky hlavní, jako je zisk, obrat, nějaký výkon firmy, ale jsou to taky statistiky poboček, jsou to taky statistiky středisek, či statistiky jednotlivců. Já si v podstatě už ani dnes nedokážu představit manažerskou práci bez nějakých statistik. Ty jsou teď trvale rostoucí a je úplně skvělý pocit, když denně chodím kolem grafů a vidím v podstatě každý den stejný obrázek, že máme čísla nad plánem a to už je 9., 10. měsíc za sebou. Jenom tak pro ilustraci, meziroční nárůst leden 2013 a leden 2014 25%. Meziroční nárůst mezi únor 2013 a únor 2014 41%. A březen, pokud se nám podaří, tak uděláme 28% nárůstu, což je úplně super. Tak úplně, to je taková dobrá otázka a když jsem se nad ní zamýšlel, tak jsem dospěl k takové velmi jednoduché odpovědi. A to je, abych se méně nadřel, ale současně měl výrazně vyšší výsledky. A to je to nejdůležitější. A já bych chtěl ještě říct jednu věc. Já teď zažívám v poslední době velmi často takový krásný pocit z okamžiku, kdy pošlu e-mailem nějakou prosbu, nějaký příkaz podřízenému. On mi relativně v krátké době odpoví a v té odpovědi já najdu shrnutí, najdu tam, kdy to bude hotové, jak to bude vypadat, kdo to udělá. A pak ve stanovený termín dostanu informaci o tom, že to je hotové, kde to je a kde se na to můžu jít podívat. A to je úplně super, to je prostě bomba zážitek. Doporučuji si ho prožít všem.